Jo, takže nic dobré. Tak, Čau Petra. Nevím. tak, Nevím. název plasty, proč zrovna se říká plasty? Tak, to jsou plastické, to znamená, že se dají. Tak, to hýbá se No, už je poměrně malá teplota, záleží, jaký to je. Čau Peťo. Čau Peťo. Co Peťo zahulíme? Tak, co se týče teda recyklace toho plastu, samozřejmě řeknu, že plasty se recyklují a to je takové jejich hlavní... Petra. Naši stýchní. Protože když se vezmeme třeba ty perflačky, které jsou pro vás asi jakoby takový nejznámější, tak ty se potom prostě dokázat někdo popsat ten cyklus, jak teda se jakoby třídí ten odpad, jak to probíhá. No vyhodíme to, že jo, ponejlépe do těch, jak se třídí odpad, že jo. Odvezou to do továrny, tam to spálej, pak to slisují, oni to slisujou, pak to nějak rozstavěj a pak se z toho můžou udělat zase nějaký výrobek. Tak, Ty jsi to viděl, jo? těch plastů je jako velké množství. No, oni to ještě pak nějak plasty a Ještě podle některých jsme tisíce. Ach jo. a vlastně podle toho, co to vůbec je za plast, jo? Když on se jakoby petky, že jo, prostě vy to všechno ty plasty naházíte do toho žlutého kontejneru. Peťo, co chceš říct? Když to odvezou, tak oni, tam je taková potřídivací linka, se tomu říká, a tam normálně ručně prostě třídí, aby byly prostě, protože ono to obsahuje prostě různý ty plasty. Jeden je ten polyetylentereftalát, to jsou ty petky, pak je to PVC, polypropylen, polyetylen a tak dále. Takže oni to takhle Martine, rozstřídějí. čau. A vlastně potom jakoby to zpracovávají, zvlášť zpracovávají třeba ten polyvinyl chlorid, zvlášť zpracovávají ty petky, jo, a každý je potom, to je z toho... Když to nejde. Mě bolí ruka a já myslím, že to nemáte nějaký Cože? To jako myslíš vážně? Jako, takhle se mluví jako s dámou? S jakou? Prostě ti jdeš za dveře, jo? Protože závisí rozdá já. Čau Peťo.